Takže vzadu máme taky odehráno, prosím domácí, aby připravíme kurt vzadu, upravíme. Domácí, haló, pan Mareš a spol, prosím upravit zadní kurt. Takže první v semifinále Holice Pacov na dvojce. Pískaj prohraný. To je kdo? Janci nám odpískaj první zápas dneska. Takže na prvním kurtu nám se hraje poslední čtvrtfinále.
Tak Dynamo a Žambek na prvním kurtu, poslední čtvrtfinále. A na dvojce nám bude hrát první semifinále Pacov a Holice. První semifinále Pacov a Holice. Takže první set Žamberk Dynamo 10-9. Na zadním kurtu z první semifinále Holice Pacov. Thank you.
Thank you.
Takže děkujeme, Dynamo A prohrává, Žamberk postupuje do semifinále a utká se hned mladé Buky Žamberk po krátkém občerstvení a úpravě kurtu.